Vstup zakázán. Zde jsou pohřbeni stínoví démoni, kteří jsou vypovězeni ze světa dobra a světla do chvíle, kdy země pukne vedvím. Nikdo, dokonce ani temný pán Zarok, je nemůže vypustit bez stínového artefaktu. Odejdi, nebo sdílej jejich osud. Co jsi to udělal? Stínoví démoni opět pustoší zemi. A to všechno díky tobě. Nejničivější a nejzabilejší stvoření, která kdy svět viděl, a ty jsi jim předčasně zkrátil trest. Určitě mají namířeno k troskám hradu krále Pelegrina. Galoumír je ztracen.
Forescue, zpátky na bojišti, co? Lidé mi šikají. Stengard, co si myslíš o tomhle meči a tamté sekeře? Ale já jim šikám nein. Moderní válečnictví je věda. Věda o štítech. Myslím, že byste si měl vzít můj štít. Je kouzelný, Herr Forescue. Někde si tvrdí, že je lepší mít kouzelný meč než kouzelný štít a já říkám, to jsou švas. Pokud ho budete používat správně, s tím chleštítem budete nepřemožit.
Huh?